Servus draci, vítám vás na našem dalším pokračování, s tím, že mě to říkají Demon a já vám plním hry teda na přání. Takže to je jenom pro info, kdo by měl zájem, napište si o hru a já vám udělám samozřejmě a zpracuji kompletně do šroubu. To je jenom pro info, kdo je tady prvně. My budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, ani opít více, vyloženě vás neošidím, abyste věděli kudy kam. Zimozel, jasně. A my se teď přesuneme k tamhle, k téhletý jeskyni. Já jsem teď viděl hned kam jívala, hned jsem měl chuť okamžitě ho slovit. Tak. Běžíme teda ve čtvrtém dnu. A teďka nebudu lovit ani srnky. Oni dávají ještě kůži. Ještě jako vám můžu říct s tím, že když se kompletně oblíknete jako do té kůži, tak vám nebude zima potom v zimě. Ale jakmile potkáte někoho, který vás z toho slíkne, tak vám prostě a jednou ranou vám nejlépe ubere třeba 3-4 kořešiny, takže úplně zbytečný, to už je lepší si vzít fakt tu bundu. Kterou vám potom samozřejmě ukážu, já vím, že ještě jsme ji neobjevili, ale budeme, všechno vám ukážu, kde co je. Tak, zatím to bereme všechno systematicky, já teda potřebuji si nabrat i do inventáře klacky. Protože tady do téhle jeskyně, kam jdeme, tam se jako moc netěším. Tam už bude ten, i ten super tvrdý mutant. A chtělo by to i Grega, že možná bychom už tady někoho mohli slovit. Pojď. Tak, jedna noha. Druhá noha, jo, tady z nich vypadávají občas ty měky. Hlavu ne. Až třičky, ať lépe, aby jsme tě naporcovali, já potřebuju ty ruce. Takhle a druhou. Naši druhou ruku, tak. Tak, máme přísady na Grega. Tak, mrchožeru, ti už se o něj postaraj. A my pokračujeme dál. Já si tady už uvařím i toho Grega, to je opravdu super buff. Vám přidá ten power level, myslím, že o 2, takže to opravdu potřebujeme, protože tam na toho mutanta je to jako už, tam vypotřebujeme hodně jako, jak bych to řekl, zdův tipu a tak. Tam už to není jako moc jako velká sranda. Koukám, že jsem je nevyspalý, dobře, takže potom tam možná ještě hodíme si ouško. Aby jsme tam přišli fakt jako relativně čerství do toho bunkru. Sakra, se mi škrábe v krku. Tak. Jo, dobrý, klacky už máme, takže na oheň už by to šlo. A... jo, je to ona, no. Sem musíme jít, takže ještě jenom ukážu na mapě, kde přesně se nacházíme a kam jdeme. Tak tohle je myšleno opravdu jako ta třetí jeskyně, protože bez té harpoon guny bychom se ani v ní nemohli pohybovat, nemohli bychom se prostě dostat dál. Jo, takže oni ty vývojáři to fakt vymysleli opravdu dobře. Cože, už jsem zadechaný, jo, teď já fakt furt běhám jak maratonec. Tak, tady to je, OK. Tenhle ten má ten prak. Doplníme pro vás, kde jsou různé věci. Tak. Kdo loví ten old achievement, takže abyste věděli různě, kde jsou ty věcičky. A já jdu tady vařit. Tady si uděláme značku. Kde už jsme tady byli. Takhle. To je jenom jako pro mě, jako to je jenom spíš, aby se to i ukládalo a tak, to jenom jako značku, abych věděl, kde jsem jako byl, nebo že už jsem tady byl, že už jsem toto, to jenom takhle jako doplním. Tak a jdeme rovnou. Oh, bože. Tak jo. Jo, vidíte, bez té harpoon guny bychom se vlastně nedostali
Sem. Takže tady můžeme už rovnou pokračovat. Tak jo. Taky máme ještě pásky, ty potřebujeme. A hned to do sebe nasypu, když vidím, že jsem nevyspalej. Paráda. Takže už tolik nebudu potřebovat. Tak, na toho Grega, co jsem si chtěl udělat, tak vlastně ještě, já jsem tam nechal tu hlavu, já jsem tam to zapomněl. Tady už nic není. Tak se celá doprostřed a pak se potopit. Tak. Já nevím, jestli bych jako v reálu měl jako na tu koule takhle se potopit do takových jeskyňky, do takový průrvičky, ale OK. A jsme tady. Uvítací výbor, OK. Kolik vás tam je? Můžeme jít se nalákat a oni se utopí. A hned dva, no paráda. Jo, jo. To mě mrzí. Pusti. Jenom demonstrativně. Ty ještě nemáš dost, jo? Ty jo, to jsem si myslel, že tě zbuším. Na to tata. To tady je novej kámoš. Dva nový kámoši, OK. No pojďte! Jo, tady ten ty máš skoro dost. Tak to zkusíme další utopit. Tak, i tímto způsobem to jde. No, paráda, kluci. Ty ne? Pojď ještě udělat krok ke mně. Tak dobře, tak tebe si podám. Jako sekerou takhle dvakrát na hrudník, to musí být super. Tři, jo, máš dost. OK. Relativně bez úhony. Tak, tady je. Abyste se když tak mohli lépe pohybovat ve vodě. Neopren. Super. Pokračujeme dál. Jo, tady už si jdeme dolů, ne? Jo. Tak, jedeme dolů. Já jsme furt málo oblečený, no jako bude to opravdu bitva. Nejsem z toho jako, jsem z toho mírně nervózní. Tak jo. Tady ještě si doplňme nějaký zásobičky. A pásky. Náboje. Náboje, pásky, látky. Uf. V následující místnosti bude opravdu jako přeplněno. Takže bylo by fajn to vyřešit rychle, ale teď přemýšlím, jakým způsobem. Jako granáty máme. Dobře. Tyva, těch tam je. To vypadá na granát. Fajn. Už někdo běží? Jo. Super. No, slyším tě, že tam jsi. Moment, já se radši na tohle vezmu baterku a vždycky, když jste ve vodě nebo takhle, tak to.
se nám to resetne. Jak říkám, nesmí vám být těch itemů líto, jo. Prostě opravdu jsou tu od toho, aby vám sloužili a usnadňovali vám ten průchod, jo. Na poprvé jsem si šetřil všechny výbušniny, granáty, já nevím co všechno, a pak jsem s hrůzou zjistil, že jsem je nepoužil prakticky nikde, jenom jsem takhle tou sekerou furt chodil. No, krásně si tam byl. Tak tě v tom případě potrestáme za to. No, máš dost. Paráda. Tak jo. Ty molotovy asi budeme potřebovat, no. Kolik látek? A další. Tak jo. Berem zpátky. Tak ještě se tady porozlídnu. A tady je zkratka. Jo. Vybavuju si to. A jsme furt málo oblečený. To bude růza. Tady takhle, kdybychom to prošli, tak se vyhnete té hrůze, co je před náma. Ale, jelikož my jsme z lepšího těsta a jsme větší borci, tak já půjdu samozřejmě tou horší cestou, ale tady si to uložím, protože nečekám, že bych jako prošel bez nějaký úhony. Já si myslím, že tam chcípnem, jo. To opravdu hodně tvrdý a tam je ten tvrdý už mutant. Já si to radši uložím, když už jsem to tam postavil. Ani to ne to, nebudu to zkoušet, tyjo. Tyjo, z toho strach. To je asi nejtvrdší místnost, no, tady. Nebo ne nejtvrdší, oni jsou ještě jsou asi dvě. Ale tady ta je jedna z těch horších. Tak jo. To je ten nejhorší mutant. Ať vidíme na všechny strany. Tak jo, ani nevím čím začít, tyjo. Já vím, že tu je, jo. Nás nahoře, myslím, že přilepený nebo někde. To je on! Dělej! Jo, samozřejmě tam přišel Fingers, no jak jinak. Tenhle to je jako masakr, jo. To je opravdu masakr. A vezmeme si na tebe to. Nabij to! Ježišmarja, už jsou tady dva! Wow. Tyba, teď já vůbec nevím, jak rychle pryč odtuď. A! Ty vole, teď fakt nevím, jak ven. Tak, moment. Nejlépe po jednom. Tak, výbušný. Tak. Další výbušný. Jasně, šípy už 3D tiskárny. Čeká, že on na mě skočí. Sakra. A kde je ta díra? To je někde tady, ne? Jo. Tak. No pojď. To je hrůza. Co ti tam hodím? Sakra! Ty vole, ty oni furt budou chodit teď za mnou. Tak, utíkáme.
No, pobít je musíme, samozřejmě. Ale jenom nevím, jakým způsobem. Aspoň jsou z nich jako docela dost velký armory, jo, takže... Máš dost? Nemáš. Tyjo, ty vydržíte. Tyjo, jak na ně. No, nejlepší je jim dát samozřejmě nějaký stan. A rozbouřit je, jo, a to zkusím zase zpátky. Strategie je jako velmi špatná z mý strany, ale... Nevím, jak teď na ně. Teďka se radši vrátím. Uložím si to, protože bych řekl, že jsem jim dost ubral. Tak. Jo, tak tohle to není úplně jako... Co jsem si představoval. Ale... A jo, teď ti nemá. Ty ve, kolik vydržíš? Masakr tady ten. No hurá, tak jeden. Jenom jeden jsem skočil. Dobrý, tak. Jo, já jako samozřejmě řeším to relativně tou brokovicí třeba nebo něco, jo, ale takhle, když ještě nemáme skoro nic, tak hned se oblíknem. On dává dvě. Tak já tam zkusím ten molotov na něj. Vždycky se tady breaknete o nějaký. A kde jsi? Kde je ten druhej? Tak třeba vidíme tady na Fingerse zatím. A tři. Tak. Má dost. To stáhnu radši. Tak. A už má dost, tak si zdechnul, no paráda. No super. Jo, jak říkám, není to, hele, je to opravdu těžký, jako jo, ale říkám, ještě tady s tímhletím minimálním vybavením, jako jo, je to fakt bazec. Tak to si radši hned uložíme, kdyby náhodou. Koukneme, asi se trošku najíme, napijeme po tomhle boji. Uf, tak. To byla ta nejhorší část, jo. To fakt jako je to mazec, to opravdu, to je vařený maso, tady do sebe švihnu. Měl jsem možná i tu rybu, ne? Jo, tu rybu ještě do sebe narvu. Protože ta by se mi za chvilku... schněla. Tak, zaleju to. Životospráva jak cep. A je ono. Hra byla uložena, super. Jo, ještě jsem se chtěl přivoblíknout, jo. Podívejte se, kolik toho máme. Jo, super, nejlepší zbroj máme na sobě. Takže paráda. No, ale hlavně, že jsme je dali, no. Bylo to takový trošku jako úprk. Hit, úprk, hit, úprk. Tak. A teď se to tady všechno zkontrolujeme, co tu je. Tak. Výborně. Tak, objevili jsme bunkr. Super. Tak tohle byla opravdu, jako je to velmi jako nepříjemná jako pasáž. Ale jak vidíte, dá se to i s tím minimem. Jo? Já furt jsem teda sice měl jako jenom tu sekeru. Takže jo, chtěl i tu... Tady ta je dobrá, ale škoda, že tam prostě mi tam ten fingers mi tam hned blítnul, jinak bych ho tady tímhletím relativně uštěkal. Ale to
Je to prostě k tomu patří, jo, jako je to. Ta hra schválně vám to znepříjemňuje, jak jinak. Takže tímto způsobem plus minus autobus byste to mohli takhle jako projít. Jak říkám, sek a hned jako prostě uprk, sek, uprk a hodit něco po něm, zapálit to. Tady to je, já jsem věděl, to tady je. A podobně. Tak, náboje furt sbíráme. Potom až budeme mít tu brokádu jak, a tu lepší pistoli samozřejmě, tak potom ty průchody už budou mnohem snažší. Než takhle furt na tělo. OK, tak jo. Škoda toho Grega, no, já jsem zapomněl, že tam i tu hlavu jsem měl sebrat, byť jsem to tam měl. Sakra, jsem to úplně zapomněl. Nevadí. Prachy. Tak a zase do vody. To je prostě, v každý jeskyni půjdeme do vody. Jo, už tady jsem si mohl vzít už ten neopren. My jsme plavali opravdu rychle. Ale pak se zase musíte tady zase sundat, že jo, a tak, takže chvilku vydržíme. OK, ubytací výbor a tamhle vzadu ještě, jo. Rozumím. Nechceš jít taky se utopit? Tak se utopíš ty. Tyjo, kolik vás tam je? Pingy, ty se mohl, by ses mohl taky utopit. Jo, teď ti to nevyšlo, kámo. Taky se to... Taky se můžou utopit, ale myslím, že tady... Výborně. Jo. Takhle se to dá taky udělat. Tak co, zbytek postaru. Tam ještě někdo vzadu. Nice. Tak, dobrý. Výborně. Fingers a dva a hezky jsme utopili. OK, pokračujeme dál. Aha. Slyším to ťapání. Tak. Yeah. A kde pak jste, děcka? Vás slyším, až jsem tady. Ježiš, taková mateřská školka. Potvora jedna. Ty bogy. Will jump. Dobro, tak hlavně, ať se vám dostanu do zad. Tady vidím. Charge! Výborně. Má dost, OK. No jo, krční páteř rupne, když se na ní rupne. Já bych řekl, že tady bude brzo nějaký přítel. Já jsem pocit, že se někdo chce vykopat. Dobro. Lopata. Potřebná část k tomu, aby jsme vůbec tu hru dohráli. Takže taky potřebujeme lopatičku. Moc pěkný. Tak jdeme zpátky. Já mám pocit, že tady už ale myslím nikdo nebude. Ale furt tady jako něco slyším, nějaký ty nepříjemný zvuky. Dobro, tak nikdo, fajn. A utíkáme zpátky a ven z téhletý jeskyně. Tak tahle už byla trošku tvrdší. No jo, ještě že byste se tady utopili. Tak a tady, když se dáte pak do, právě doprava, tak zmíníme jakoby tu zkratku, no. Vy jste se, jako mohli jste si to zkrátit samozřejmě, ale to je jak se tak pro sraby, no. Takhle. Říkám, taky jsme to zvládli, aniž bysme tu zkratku použili. Jo, a víte, kde jsme? Sakra, půjde ven. Půjde takhle? Ne? No. No.
No a tady je ten stan náš. Tak. A jsme venku. Jo, a tady je ten náš stan. To je docela dobrá zkratka, ale jak říkám, my jsme to vzali pěkně po staru a tady už to rozebereme, už to nebudeme potřebovat. Tak a ven. Tak to bylo těsný. OK, co na tebe? Tady máme granátů. Má jenom, no, tak dobře, jak chceš ty zkus, to se dá ještě tak dobře. Yep. A když už tu se čtyřku tady vidím. Máme vůbec prachy? Nemáme prachy, kruci písek, tak ji tady musíme nechat. Ale moment, ještě bychom si mohli vyrobit ty šípy. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. Tady bychom si mohli vyrobit ty šípy. Da. Když už jsme je vyčerpali. Raz, dva, tři, čtyři. Paráda. Doplníme stavy. OK. Tak, C4, pojď ke mně. Je tady ještě někde nějaká nebo něco, co by mě ještě zajímalo? Ne. Tak, jdeme tady. To se zastavilo skoro srdce. Tak, ingredience na Grega kromě hlavy, samozřejmě jak jinak. Hlavu potřebujeme na Grega. Tak, a ven pryč. Lepku ne, potřebujeme vyloženě hlavu. Děcka. Chladná čepel dělá svou práci. To je ono. To je tak odporný, tyjo. Ten, kdo to vymýšlel, byl psychopat, normálně. Tak. Neustále ve tmě. Neustále být děsivý. Že s tou sekerou jsme teda udělali opravdu velký kus práce, když nad tím tak přemýšlím. A power levelu se nám taky pěkně zvednul na 4. To bylo určitě ze zadu, že jo? No jasně. Tady, jak mě stříklo. Jako spíš ten zvuk je hnusnej. Ok. Jo, a tady už jdeme ven, super. Ty vole, to je hrůza. A jsme venku. Super, kolik je hodin? Půl šestý, bude se smívat. Dobře. Už se smívá, teď nevím, jak je, uvidíme, jaký je stav. Ještě je světlo. OK, paráda. Tak jo, další jeskyně je za náma. Tak jo, už jsme dostali teda relativně důležitý item. A to znamená ta lopata. Ta je tady. Patička, tady. Takže já tu potřebujeme na vykopání k tomu. My se tam hnedka půjdeme podívat, ale hned. Tady jak je to M-ko. Tak jdeme hned tam. Tam se dostaneme a... bych možná zkusil tady přespat, ale já vím, že tady... Hele, tady oni nás vyruší. 100% nás tady vyruší. Jim se to jako nelíbí, tady prostě to. Když sice tady máme ten buzen, ale oni nás tady prostě vyruší. Ale zkusíme to, aby jsme nechodili v té tmě.
No, mi to bylo úplně jasný. No, prdele. Jo. Tak jo. No, vypadáš teda roztomile. Jau, jau, ty prvíte! A ti roztomile. Taky máš dost? Já! Zase záda. Výborný tah, kamaráde. Tady máš. Tak vezmeme si nějaký teda, když už má. Zkusíme to rychle dospat. Výborně. Tak jo. Ha, Virgia. Už je tady holčička. Jak jim jednu? Pátým, dobrý. Snídaně. Začínáme. Napít. Super, aby jsme byli naplno. Tady ty masa, ty se snad nám ještě... Jo, tady tyhle ty měchy si hned otevřeme. Co z nich vypadne? No, páska, paráda. Tak už jich máme. Jo, super. A tohle to hned sníme, no. Tohle musíme hned do sebe natlačit, protože to se kazí fakt rychle. Dobro. Tak, když už jsme přežili tu noc, tak si to radši hnedka uložíme. A teďka se podíváme, tamhle to je. OK, jdeme tam. A tam to uzavřeme. Takže vyloženě jako plodný, bych řekl video. Měli jsme teda opravdu souboj, teda opravdu libovej. Jo, ta sekera je fakt jako OP, samozřejmě. Ježiši Maria, tady je samej odpor už. Utíkáme. Nebudu tady ztrácet čas už na vás. Nejste hodní mé čepely. Tak. Virgia už je, jako už se nám tady objevuje, takže je v pořádku, někam za pár dní už bude blíž a blíž, teď už nás jenom objevila. Tak. Nabrat dech. Pokračujeme dál, takže. A kouř. Vidím, že bychom se přehnali. Jo, tam je ten bigger, koukám. Ale kašlu raději, oni tady určitě nemají nic, co by mě zajímalo. Ale jo, mají tady dopravní prostředek, OK. A, hádky, ještě. A vyskočit a zmáčknout a jedete, jo. Ale nesmíte samozřejmě, jak se říká, zakoprout. To už je docela dobrý, teď už to jde, ne? Teď je to docela poprv. Čekej, jak je to tady, jo. Je tudy. Takhle budeme zkusit pomalu. Tak tyhle ty věci, co máme, já nevím, jak se tomu teď říká, teďka v rychlosti na tomhle tom kole. Se dělá ta nejtvrdší past, jo. A my potřebujeme sem, to je ono. Tady už jsme. Arr! A vyskočíme z toho dvakrát. Takhle. Jo? Super věc. A máte už ji dokonce i na tom, na té mapě. Jo? Je to takový jako koník. Tak, tady si vezmeme autobaterku. A pryskyřicu. Autobaterku můžeme mít jenom tři u sebe. A tady těm taky samozřejmě můžeme jezdit. Takže už tady nějaký dopravní prostředky jsou. Tak a teď potřebujeme tu lopatu. Tady to vykopem, tady to uložíme. A bude. Tak jdeme na to. Já jsem se podíval, kde je Kelvy, abych se ho nestratil. Minule právě běžel za mnou a oni ho sejmuli. Že když tak, aby jsme ho zachránili po případě. A tak takhle. Ne. No, kopej. A tady už máme díru. Dobro. No. Aspoň ti tvůrci měli dobrý nápad, bych řekl.
Mhm. Ještě takhle nahoře, tady ten roh. Máme to, ne? Jo, už to máme. Teraz si radši podívám, kde je Kelvy. Běží. Dobrý, když běží, tak je naživu. Dobrý. A, super. A. Tak, první náš bunkr, naprosto úžasná věc. Tak tady hnedka už nějaký lutík. Náboje, no jasný. O, páska, o, výborně. Aha. Ale mi pojďme si vybrakovat sklad, tady vidím děcka. Jau! Přehnal. Dobrý, tak vybereme sklad. A jo, to už nepotřebujeme, to máme jenom tři. A tady je nejlepší sekera ve hře. Ta má tu největší damage, takže vyměníme za tu naší starou, ale řekl bych, že ta naše stará odvedla kus práce. Tak. Tady jsou nějaký stejky ještě, ale my máme toho dost. Tak, objevíme další bunkr. Tohle potřebujeme. Vlastně, no, tohle by měl laserový zaměřovač, nabouchačku. Ano, tohle potřebujeme. Karta pro techniky, takže tam se dostaneme dál. A ještě, místo toho, aby jsme to, tak tady. Ještě vzadu. Ještě něco měl. Tak. Smoking. Kniha. Jo. A to si pamatuju. Jako to brnění na té ruce je fakt ohavný. Dobrý, už stačí. Stačí. Tak. Super. Postel. Uložit. A tady pro dnešek stačí. Tak, myslím si, že to byl opravdu výživný video. Uf. Jsem hotový, ale zvládli jsme to, takže ode mě je to pro tuto chvíli vše, takže pornu zdar a nazdar, mějte se, ahoj!